To je náš známý, prosím. Matýsku, nakresli mi delfína. Ahoj, Matýsku. Ahoj, kamarádi. Dobrý večer. Půjdeš si se mnou zaplavat? Odložím draka a můžeme jít. Aligátor. To je tak. Nevím, jak to říct. Já se totiž... Posrala. Vody. To je nádhera. Tak jdeš, Jájo? Jájo, kde jsi? Tady vidím velký špatný. Promiň, Jájo. Dobrý, co jsi říkala? Jajda, ty se zlobíš. Děti, mohli byste mi říct, co mi Jája povídala? Že se posrala. Promiň, Jájo. Počkej tady, přišel jsem na způsob, jak se ti omluvit. 2000 years later. Hned ho nakreslím, Jájo. Díky němu se už bát nebudeš. Díky komu? To uvidíš. Začnu tím, že mu nakreslím ocas ve tvaru srdce. Pak mu nakreslím záda a na ně hřbetní ploutev. Ne. Znám jedno zvíře, které má ploutev a jde z něho hrozný strach. Má spoustu zubů. S tím tedy nebudu. Víte, koho mám na mysli? To chápu, ale já nekreslím. Tvoje máma. Hřbetní ploutev je špičatá. Tahle je víc zaoblená. Tamhle to je špičaté. Tohle je zaoblené. Vidíte ten rozdíl? Já také, vidím to. Dobře. 5 more hours, we'll just get started.